Takže čau javáci, vítám vás u dalšího videa, dneska si ukážem, co jsme za dnešek udělali v dílně. Jdeme na to. A jsme tady na té 555 opravili tenhle ten bzučák, který blbnul, že když se to nastartovalo, tak ten bzučák sám bzučel, prostě to bzučelo, když se to nastartovalo, nešlo to, to tlačítko jsme opravili. A tady vidíte Mustanga, kterýho jsme dali nahoru, tady na stůl jsme ho dali. A teď jsme ho celýho, včera jsem ho celýho vyčistil. Všechno to bahínko, který byl usazený takhle tady a to jsem z toho vyčistil. A dneska jsme ho ještě sundali a umyli jsme ho pořádně vapkou. Ještě to neuschlo a dali jsme to zpátky a příště asi budeme dávat, opravovat tadyto zadní kolo, který hází, takže ho sundáme a prostě upravíme ho tak, aby neházelo. A možná pak se ještě někdy namontujeme tady nový koleno. A zjistili jsme to, že jsme ztratili tu krytku spojky, no. Takže ji budeme muset koupit novou. Takže to je všechno a čus.